Extinction Rebellion Praha s lítostí oznamuje, že nás navždy opustilo celé lidstvo. Příčinou úmrtí byla hamižnost, honba za penězi a popírání klimatické krize těmi, kteří měli moc situaci zvrátit dřív, než bylo příliš pozdě. Druh známý jako Homo sapiens bude bohužel do roku 2050 prohlášen za vyhynulý kvůli dlouho známému a nikdy neřešenému globálnímu oteplování. Politici po celém světě vyjádřili na smutnou zprávou lítost, česká vláda se však údajně začala dotazovat, zda zbývá čas otevřít ještě alespoň jeden uhelný důl. Dává přece smysl, že je potřeba spálit co nejvíce fosilních paliv dřív, než se i z celého lidstva stanou pouhé fosílie. Ve světle těchto drcujících práv Extinction Rebellion Praha na to dnes oznámila plány na pohřební průvod a obřad připomínce obětování celé planety výměnou za pár dalších let ve stále zamořenějším životním prostředím.